Ahoj dá. I'm feeling so small. It was over my head, and no nothing at all. And I slowly will stumble and fall. I'm still lonely, so just starting to cry. I say something now, giving up on you. Sorry I couldn't get to you. And anywhere I will find you. I say something now, giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love. I'm saying goodbye. I say something now, giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. And anywhere I found you. I say something now, giving up on you. Say something now, giving up on you. Zakoskal jsem se, děkuji moc, zvládli jsme to. Tak, co dáme další? Abych to nějak rozjel, abych jako dal něco chvíle, že na ty klápci to moc nejde. Domika? Co to je za příčku? Domika. Příčující mám na klase. Chceš dál spát spolu za celý den? Dobře. Ashes on the ground. I to jede jak na běžický páse.
Čau, já pozdravuju do tady toho videa, tady to všechno. Šelírka, nebo co? Tak já tady mám všechny pozdravit do videa, nebo neřekl všechny někoho, ale já říkám, že chci zdravit všechny, takže zdravím všechny do videa, protože kdyby všechny nezdravil do videa, tak vlastně nezdravil nikoho, takže já zdravím všechny. No, jsem se nezapotil teda hodně dlouho. Já musím říct, že to, co jsem nakreslil, tak já jsem fakt hrdý, jako fakt, jako jsem šťastný. Jo, ale tak já na to vysvětlím, jo. Protože se ti to podobá celkem. Jo, dobrý? Jo, já vám to vysvětlím. Tohle je tak šoutovka, jak mám na hlavě. Jo, vidíte to, jo? Nevím, proč jsem si teda udělal vlasy. Fakt nevím. Tady mám boty, takhle takový dlouhý. Takhle. To jsou oni tohle. No, to vše moje... A vlastně 3 prsty, jo? Jakože vysají dolů a jakože mám 3 dlouhý prsty. Nevím proč, ale... No prostě tak. Jako, líbí se vám to nebo ne? No tak... No tak, dobře, to beru. Já mám představit svoji postavičku, jo? Hodně dobře, chcete něco vidět? Správně, jak jde v chatu. Zase do toho střílí, ne? Hranice dělám, vpravo, mimo. Takže buď ti zbývají pár minut, vyzkoušíš to dolů. Tak, dobře ty, kámo, dobře ty bojovníku. Tak se mi to líbí a hned po železe. Tak jak to máme rád, tak tohle je napínaný souboj. Jsi sledl, co? A to je jenom ten, ne? Jsi normálně strach. Teď jsem hej taky, že? Já jsem si jo, tak to bude hlava. Jasně, moment. Co tady dělá ta kytka? Co tam dělá ta kytka? To je nějaký čarovný tohle, to se nevák. Čarovný Minecraft. Dar to železo domů, jak by řekl Minecraft a díky. Tam tady je to ještě ne. Tak na jaké jsme úrovni? Můžu se zeptat? Úroveň 27. Paráda. Chtělo by to ještě o kousek níž. Tak, teď vypadá, že jsme tady trošku bezpečí a zbyt. Ona. Jinak, dost často se mi ptáme, jestli jsi někdy viděl Gamera. Nikdy jsem Gamera neviděl, nevím, jak to šlo. Zdravím do videa. Všichni diváky, zdravím, počkej, proč? No. Čau, já vás všechny zdravím, všechny, co jste nedorazili na Krafkon, protože jste udělali chybu. Líbí se vám teda tady dneska? Já vás neslyším. Podpora. To teda, se dělám zpěvák. Já ti to zkusím nějak zavázat. Jenom zaspívej. Řekneš mi, jestli přes to vidíš, jo? Ne.
Krk? Myslíš si, že to je krk? Cítím. Tak brada. Není to brada, Ruka? ale kde na ruce to je? Ty máš dlouhou ruku, to fakt nevím. Kousek od loktu? Na kterou stranu? Na západ třeba. Tak víš co, to je poslední pokus. Je to, tak já zkusím, je to biceps? Správně. Ty máš biceps? Víš? No podle toho, jak mluvíš, tak to bude nos, ty čuně. Můžeš si to utřít. Já se utínám od stejka. Máš